Parádní nákladák ze dřeva, vyrobený z tvrdého buku, to znamená odolný pádům a nárazům. Je ekologická hračka, která je pouze povoskována a vyleštěná. Je bezpečná dětem. Byly použita velmi kvalitní spojovací lepidla, proto vlastně odolá hodně nárazům. Příjemné, že vlastně má pohyblivé jednotlivé díly, to znamená lze s ním, řekněme na písku, vyklápět písek. Je krásně pojízdná. Jednotlivé detaily jsou perfektně propracovány. Jedná se o český výrobek a lze je zakoupit na e-shopu www.soli.cz.